OK, takže čau, tady jenom kredit, já vás tady vítám u další epizody ze hry The Crew a jdeme na to, jdeme se tady dát závod, který se jmenuje Spalte Coberna. OK. To není žádný problém, to spálím jak nic, kámo. To můžeš věřit. OK, Alex, this is our only shot. We're making our move on Coburn and his unit. You have to go collect that evidence before his guys do. Consider it as good as gotten. Přesně. To přesně tohle jsem chtěl říct, kamaráde. Jako by se stalo. To bude easy peasy. Dám jak nic. Tak. Nejlepší je jezdit uprostřed silnice, protože tam většinou nejezdí žádný auto. Tak, a tady by to šlo možná zkrátit malinko. OK, tam bych to měl vzít, ale radši nějakým větším obloučkem. Tak. Hodně jsem si zpomalil teda. Hodně jsem si zpomalil, ale tak... Zase by to nemuselo být zas tak strašný. Dobrý, hele, nějakých 15 vteřin k dobru, to je dobrý. To je fajn. To je hodně fajn, kamaráde. Tak. No, tady jsem trošku ztratil, ale oni ty kontrolní pointy jsou rozmístěný od sebe jinak daleko, takže se to nedá úplně tak brát. Tak, i když takhle to vypadá, že ten čas je vždycky jako hodně podobný. Tak, nevyjíždějí z té silnice. To hrozně zpomaluje, to vyjíždění ze silnice. Ale úplně extrémně to zpomaluje. OK, pozor, kámo. Tak, výborně. Hezky na to šlápnu, pěkně. Nevím, jestli bylo úplně ideální si vyplejtovat všechno nitro. Tady bych si to mohl zkrátit, ale definitivně. Protože to mi přijde jako docela velká zkratka. Ou, svodidla. Tak to nebylo úplně tak ideální. Měl jsem to vzít možná radši po silnici, protože tam mě to hodně zpomalilo nakonec. Víc než jsem si myslel, že mi to zpomalí. Takže silnice je pro tohleto auto definitivně lepší. Sakra, tak málo času. So little time. Naštěstí tamhle už je cíl, takže teďka to jenom nepokazit a bude to tajk, kámo. OK, je to tam. Výborně. Tak na kolik? To bude na bronce jenom, takže mě to nepřidá žádný díl ke zlepšení, si myslím. A proč tady mám myš? Proč mi to ukazuje myš? Zase se omlouvám, to nevím, čím je způsobený. Přesně, já to najdu. Oh, to si děláš srandu, to je zase sbírání tady těch beden. To je úplně to nejstupidnější, co do téhle hry mohli dát. Opravdu úplně to nejhorší, co si mohli vybrat. Kolik jich máme sebrat? 80 ze 100, jako vždycky. Ano, to půjde. To půjde. Oh. Jinak... četl jsem si vaše komentáře od minula. Jak jste mi psali, že... Když skáču s tím autem, teď jsem to minul, když skáču s tím autem, že nemám zatáčet kolama, já vím, že tohle to dělám, to je takový můj GTAčkovský zlozvyk, snad se toho zbavím a nebudu to dělat už, protože definitivně to by nebylo dobrý, kdybych to používal dál, protože mi to vždycky přetáčí hrozně. A jestliže opravdu, když s tím nebudu točit, mě to nepřetočí, tak když teďka mi to teda taky rozhodilo pěkně. To mi pěkně rozhodilo sandál a to jsem nezatáčel. Tak nevím úplně, jestli to funguje. Kamaráde, seber to. Takhle jsem zpomalit zase nechtěl, ale tak ještě mám dost času na to. Kašlu na to. Minul jsem jí, tak jsem jí minul. Nedá se nic dělat, musím pokračovat dál, nemůžeme se tady zdržovat. A vracet se pro jednu pejtomou bednu. Tak. No, já jsem tam nechal dvě, nebo jednu. Jednu. Jednu jsem tam nechal, nevadí. Kolik jich máme? 46. To je dobrý, to za tu minutku snad stihnu. Měl bych tedy. Jak jsem to mohl minout? Takový kousíček, nevadí. Mohl jsem mít už 51. Ale tak co už. Výborně, teď to musím rozjet trošku. A
zase si trošku zpomalit, ať to stíhám vytáčet taky, dobrý. Tamhle jich je hodně nějak. Budou pohromadě. Zase jsem tam jednu nebo dvě nechal, dvě jsem tam nechal tentokrát. 15 jich potřebuji ještě. Makej. Tak. Tady to jsem úplně nevychytal. Neboj. 10 bedínek. No, zase jsem to nevzal. To není dobrý. Tohle není dobrý. Hele, 9 beden ještě. A oni jsou takhle daleko od sebe. Tamhle musím sejmout všechny teďka. Pokud možno. Yes! Uf, tak to vyšlo. Ideální. Ideálně to vyšlo. Son of a bitch. Scratch that, Zoe. Looks like he wanted to take care of business himself. Don't let him get away. Se dívím, že mě teďka nezastřelil, já nemám žádnou zbraň, nic. A on je takový sviňák, že by mě mohl normálně v klidu sejmout a on radši začne zdrhat. Mohl to mít teda jednodušší. Takhle si přihoršil, kamaráde. Já ho mám jenom sledovat, nemám ho zničit teďka, OK. To je dobrý vědět. U nás určitě někam zavede. A doufám, že ne do nějaké velké pasti, to by se mi nelíbilo. Počkej na mě, Coburne, to si spolu vyřídíme. Ti spálím, to mám za úkol. Oh, doufám, že mají v krematoriu zrovna volno. Dobrý, já ho nestratím, nebo v klídku, v klídku. Co to je vůbec za auto tady, toto je Ford? Je to Ford? Ne, to je... Já nevím, co to je teďka za auto. No, zjišťovat to nebudu. Na to nemám čas si to prohlížet nějak důkladně. A takhle to vypadá spíš jako dočram. Ale nevím už. Oh, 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 oh. Jak dlouho ještě? Jo, tady není stanovený čas, jak dlouho ho mám sledovat. To je hezký teda. To je hezký. To víš, že jo. My dva se teda v životě nedohodnem, kamaráde. S tím nepočítej. Ou, prudká zatáčka. Aha, on to bral jenom do protisměru. To je šmej, tak teď mě naštval. Teď si mě fakt naštval. Ou, stromeček, palmička, nevadí. Už sledujeme 2 minuty a furt nic. To je úplně bez cíle. Já jsem zvědavý, doufám, že tam bude aspoň něco zajímavého na nás čekat po tady tom. Na letiště se ti zachtělo, kamaráde. Na letiště. Teda ne, mise dokončeno. Zajímavé. To byla teda velmi zajímavá mise. Výživná taková. Ale hodně XPček jsem za to získal. A já vůbec nepoužívám ty perky. Což nevím proč, ale zapomínám úplně na ně. Pak si je tam musím nějak nabouchat na tu káru. Respektive na ty svoje káry. Tak, výborně. Můžeme pokračovat dál? Zoe, já got him. He's headed for the airport. Thanks, Alex. We'll cut him off. Son of a bitch. Special Agent Bill Coburn. I'm arresting you on suspicion of laundering, conspiracy to defraud, conspiracy to murder, and every other damn thing I can get to stick to you. You have no idea what you've just done. I think I have an idea, and I can tell you. It feels pretty goddamn excellent. No, no jo, no, tak Coburna jsme dostali. Čekal jsem, že tam bude ohledně toho něco jako výživnějšího trošku. Že to nebude jenom takováhle chujovina. Like
Glad to hear it. Also been a bit of a disruption out that way. Maybe you heard about that. Business associate of mine ran into a little trouble. Hey, all I've seen out here is 510s making you money. That's the way it should be. Better get your ass west, because I'm holding the face-off, and I want you there. What's a face-off? 510 face-off! You love it. I called together all the high-Vs to race, fight, and settle what needs settling. OK, tak jdeme na to, budeme se muset přesunout do LA. Už tady máme nějaký mysel a budu si muset udělat asi okruhovou káru. Takže já se musím, nejdřív to udělám, takže se nastavím fast travel. Teda orientation point, pardon. A teď si hodím sem fast travel někam, na silnici. Přijde mi, že teďka se nějak pomalejš načítá ta mapa, že dřív to chodilo plynulejš. Celkově mi přijde, že to teďka jede hůř nějak. Je to pěkná svině, takže bychom spolu měli vycházet. OK, no tak jo, no, když myslíš. Pozor na poldy. Tak. Fuj, pochopitelně. Tam budeme, hele, ještě kiláček a budeme tam. Možná bych se tam mohl teďka už teoreticky přesunout, ne? To je jasný, že můžu, ne? Kamaráde, tak jdeme na to. Okruhový auto. Co si můžu vytvořit vlastně na okruhy, teďka přemýšlím. Mám tento Ferrari a mám tam toho McLarena. Přeskočíme animaci, to nás nezajímá. Jasně, že pro tento vůz to není okruhový, takže co si můžeme vybrat? Tak, na okruhy. Na okruhy můžeme co? A kde jsou ty moje speciální káry, které můžu vytunit na okruhy? No, to mi řekni teďka. Austin Martin, Ferrari, LaFerrari, pardon. Dobře, kde jsou ty moje auta? Furt je tady nevidím. Tak tohle je divný. Tohle je divný. Poslední strana, jestli nebudou tady, tak fakt nevím. A nejsou, jo. Takže by to bylo úplně na začátku, jenom bych to byl vůbec přehlíd. To se mi ale vůbec nezdá teda. To se mi nezdá! Co je tady to? Ford Mustang, ten nemůže být na okruhy, ale očividně tady mám tady ty auta, tak... Moment, to je fakt divný. Tak já udělám jednu věc a z toho vyskočím. Nastavím se na auto, který může být na okruh. Myslím, že ale tady ty mohly být na okruhy, ne? Teda nerad bych jako kecal, špatný tlačítko, pardon. Nerad bych kecal, jo. Takže, podívám se do mobilní garáže. Tak. A na okruhy může být Viper, McLaren, přesně. Takže McLaren. Viper. To je všechno? Ještě to Ferrárko, ne? Ne, Ferrari nemůže být na okruhy, dobře. A Camaro může být na okruhy, ale to na okruhy nechci. Takže kde mám toho McLarena? Nebo Vipera, vytuníme teďka Vipera. Kde ho mám? Kde mám Vipera? Tady, tady je můj Dodge Viper. Tak. Zajedeme si tam znova teda. Doufám, že tentokrát už to konečně vyjde. Vstoupit. A teď se ukáž. Vybrat okruhovou sadu, no konečně. Konečně. Výborně, namontujme to tam, chci vidět, jak to auto bude vypadat. Ale to si musíme definitivně nějak vytunit tady to auto. Tak. Hele, ale ty tady jsou...
vidět i ty ostatní, který jdou vytunit. No, teď by šel i ten McLaren, ale předtím jsem to tady fakt neviděl. Fakt jsem ho tady neviděl. No co, to nemá cenu řešit asi. Ale vylepšíme si to auto. Vzhledově, prosím. Takže... Jo, ten toho tady mít moc nemůže teda. Můžeme upravit kola. Oficiální, silniční, závodní. Rozhodně to bude chtít závodní kolečka. Podívám se, jaký tady jsou. Nějaký pěkný bych vybral. Tak. Počkej, tyhle vypadají docela pěkně. Takhle to nevypadá už tak pěkně, jak to vypadalo, ale tak nevadí. Co interiér, hele. Ten asi nepůjde moc libově upravit. Tak třeba. Co nějaký nálepky, kámo? No, nejdřív by to chtělo asi barvu než nálepky. Metalickou nějakou pěknou. Tohle ne, rozhodně ne. Něco, v čem bude vypadat dobře. V čem budeš vypadat dobře, Vipříku? Ten zadek je fakt extrémně hnusný, ten je na poblití přímo. Tady to vypadá pěkně. A ještě něco. No tohle taky nevypadá špatně úplně. A tady tmavou pěkně. Tohle se mi líbí. Tak, vybereme si nálepky, já vím, že to tady hrozně zdržuju. Tak. Viperovi se prostě hodí pruhy závodní. Takže závodní pruhy a jdeme na to. Odejít? No jo, no. Přeskočíme animačky a teďka bych potřeboval... Soubojové akce odemčeny, no to mě hodně zajímá. Tak. Chci zůstat u vlků, takže mi necpi nikoho jinýho, prosím. Výborně. A. Co tady máme za misi? Vincent. OK, nastavit orientační bod. Ještě si tady nastavím trošku fast travel. Abych tam byl o něco rychlejší a jdeme na to. Botočka. No dobře no, takže s Kudlou se potkáme brzy už nejspíš. Ale teď mi přišly ty ulice úplně mrtvý, tady nikdo nikde. To je nějaký zvláštní. Zvědavý, co to bude za závod. Vincent, tak mi ukaž Vincka. Trying to be a dentist or something. No, I ain't that guy. Harry recommended you. What's the job? Legit. Law enforcement. Undercover. For real? Straight up. 5'10s. We're going after Shiv. And it's personal. Harry said you'd understand. I know all about personal. Okay, I'm in. Let's get out of here. I think the director's trying to kill me anyway. Why? What's his problem? He
He's an asshole. And I hooked up with his wife. No jo, no. Takže zdá se, že máme nového člena party. Tohle je jeho auto. Proč mě to poslalo do tady tý starý kraxny, ty vado? Tohle auto se mi přestává líbit, ten hot rod, který mám teďka. Hnedka mě to nějak rozhodilo sandál tady na začátku. OK. No, to se odstává, když napálíš v plný rychlosti do tribuny. OK. Kamaráde, ale já potřebuji dojet na to velitelství. 2,5 kiláčku to je. OK, začíná mě to hodně nudit. Začíná mě to fakt nudit tady to, protože je to furt stereotypní hrozně. OK, ale už tam skoro jsme, takže jsem zvědavý, co přijde teďka. Uvidíme. Pozor, pozor, na mě, jedu. Ještě takovýho času, co nám zbylo. Time for a crash course on the 510 face-off. This is it, kid. West Coast. The face-off. Every 510 and every chapter in the USA wants to be where you are right now. Of course, you've got your own reasons for coming here. If you want to get to Shiv, you've got a race, you've got to win. Harry says you got the goods, and your 510 ink proves it. Revenge is a complex beast, kid. Doesn't care who it bites. So when you survive the face-off, and Shiv is all that stands between you and that V8 ink, you better be prepared to live with whatever choices you make. Okay. V cestě získat V8 mi stojí už jenom kudla. No tak se o ně postaráme pěkně, co máme dělat v dílně. My tady máme jenom zase nějaký díl, navíc to nepotřebujeme, takže jedem pryč. OK, no. 510 face-off is no Sunday drive. You get that circuit car in practice, then tune it and practice again. If you're not 100% wired to survive, you might as well call it a day right now. 510s. Well, well. Welcome to the face-off. Right now, 50 of you, 50 of the best drivers in the world have assembled to do what we do best. Burn rubber, break laws, and settle what needs settling. This year, I've got something big to settle. We had a little ruckus in the boardroom, and my business partner has swapped his tie for an orange jumpsuit. So I'm on the lookout for a new number two. One of you is going to be it. This is an elimination competition. In two events time, I cut it from 50 of you down to 20. So impress me. Wreak havoc and set these roads on fire. We are gonna ride the world into the red line. OK, takže tohle bude ale pro dnešní epizodu všechno, takže já doufám, že se vám líbila, že jste si ji užili a uvidíme se společně u dalšího videa. Mějte se pěkně a čau.